pracujících, ale řekla bych, že já jsem teda rozhodně seniorní teda červenice, protože Květa Fialová už tu není a málo, jo máme, ještě mám, no, ježiš, já mám ještě čas. Ještě jsem v mysli našla, myslím si, že paní Bohdalová hrála ty čarodějnici, že jo? Lucie Bílá, no to je proti mě kotě, že jo, no. Ale našli by se zasloužilejší, než jsem já. Ale jestli teda, když už jsem si ukňapla to slovo, my zpěvačky se nějak vždycky prosadíme, tak bych jenom chtěla říct, že já mám tady dneska úkol také něco přečíst, pak můžeme navázat i samozřejmě na další rozhovor, protože zatím tady krásná dáma po mé pravice působivá vůbec nemluvila, takže že bychom to udělali, bychom to udělali tak, že já bych jí předala zase slovo a pak a přečtu až na konci. Já myslím, že už to potkání budu mít za sebou. Tak já vám položíme dotaz, ne? Položíme dotaz. Můžeme určitě položit dotaz. Danielo, chcete se zeptat na něco ilustrátorky? Možná, jak se dělají ilustrace do knihy, zvlášť když já mám představu a napsala jsem vám jako spoluautor, co tam chci, a my jsme se nikdy neviděli, nikdy nesetkali, tak jak se stalo, to jsou věci mezi nebem a zemí, že jste se takhle strefila a to ještě je to vlastně mezinárodní projekt, že jo? Hej, takže já jsem Slovenka a kniha je vlastně napsaná po česky, ale tak samozřejmě jazyková bariéra skoro žiadna, takže to bylo ľahké, ale že ilustrácie sú práve že v tomto oveľa podľa mňa jednoduchšie, lebo ja som mal napríklad presné zadanie, že možno mladá čarodejnica a staršia čarodejnica alebo čarodejnica sediaca na metle a tým pádom už tom, akože nie, že nemusela toľko premýšľať, ale bolo, tie námety boli už vlastne zvolené a ja som si len nejaký štýl vymyslela, akým budú tie ilustrácie nakreslené a potom v rovnakom vlastne sa všetky ilustrovali. A veľmi sa mi páčilo, že boli takého vtipného nádychu a že to nebolo proste také bežné a také, že to malo proste taký nápad. A sama som bola prekvapená, že knihy pre 50-ničky sú napísané takým vtipným štýlom, že ja som, aj moja mamina je vlastne 50-nička, tak proste ma pobavilo to, že sú celé vtipné, že to nie je iba také čítanie, ale že fakt sa zabavia tí ľudia. A ilustrovali sa úplne super, že výborná téma a aj obsah bol veľmi dobrý.